Je pozdní odpoledne 30. května roku 1434. Na temeni Lipské hory mezi vesnicemi Lipany a Hřiby nedaleko Kouřimi se právě píší české dějiny. Stovky válečníků se v nepřehledné skromáži popíjejí mezi převrácenými vozy, další prchají členitou krajinou a jsou pronásledováni, jímáni i zabíjeni nelítostnými pronásledovateli. Ozývá se křik útočníků, nářek umírajících, ržání splašených koní. Nastal opět čas změn. Tak vzniká podivné účelové spojenectví kališníků a katolíků, které přejímá název Panská jednota. K jedinými zarputilými pokračovateli revoluce zůstávají polní vojska města Tábora a také vojsko, které vycvičil na hoře Orebu u Hradce Králové Jan Žižka a kteří si od jeho smrti před 10 lety v roce 1424 říkají sirotci. V jejich čele už několik let stojí táborský kněz Prokop Holý, důstojný Žižkův nástupce na poli válečném i diplomatickém. To vše jsou cesty, které vedou na bojiště, ležící mezi královskými městy Kouřimí a Kolínem, nedaleko Českého Brodu, mezi vesnice, Lipany a Hřiby. Krátce po pádu Nového města Pražského a ústupu polních obří ke královskému městu Kolínu, které je ovládáno kališníky, vyrazili oddíly panské jednoty vedené bývalým Žižkovým druhem Divišem Božkem Zdeletím proti Českému Brodu, který hájí sirotčí vojáci a hejtman Jan Anděl zvaný Čer. První útok na hradby začal 27. května, ale již druhého dne se panská jednota obrací a vyráží směrem ke Kouřimi, odkud táhnou brodským na pomoc oddíly vedené Prokopem Holým. Obě vojska se setkávají u vesnice Lipany. Vojsko kališnicko-katolické koalice bylo i přes svou početní převahu v taktické nevýhodě. Okolní krajina neumožňovala zaujmout výhodnější postavení a proto panští svou vozovou hradbu rozvinuli na rovině severovýchodně od vesnice Hřiby. Všichni vědí, že silou nepřítele neporazí. Volí proto strategické místo v obraně, a to na úpatí severního svahu Lipské hory, jediného vyvýšeného místa v okolí. 480 vozů a 40 houfnic se opřelo pravým bokem o rybníček Jordán a Týl kryl severní svah Lipské hory. V případě ústupu čekaly bezpečné hradby 3 kilometry vzdálené Kouřimi či 20 kilometrů vzdáleného Kolína. Vozové hradbě, nad níž vlaje symbol kališníků, rudý praporec se zlatým kalichem a taktéž zástava Jana Roháče z dubé erbu zavinuté střely a na níž stojí kněz Prokop Holý, to jsou polní vojska táborská a sirotčí. Na druhé straně vozová hradba, před níž stojí pavézy a znaky města Pražského, to je panská jednota, kališnicko-katolická. Vojáci zaujímají bezpečné postavení ve vozových hradbách. Vyčkávají. Ani jedna strana nechce začít útok. Přesto však nevědí, jak dlouho budou na svých místech muset čekat. A vojáci potřebují jíst, koně potřebují potravu i vodu. Jediní, kdo jim je schopen zajistit, jsou vesničané z okolních obcí. Dobrovolně či nedobrovolně. A i to je jeden z důvodů, proč lidé země české nechtějí dál pokračovat ve válečném běsnění. Obyčejným lidem na vesnicích i ve městech je jedno, zda vítězí ta či ona strana. Neboť následky celého válečného drancování nesou nakonec vždy jen oni sami. Stůj, je-li ti život milý! Heslo, písmo a palcát! Bratři, slyšte! Od Českého Brodu se blíží silné vojsko, vedené tím zrádcem Miletínkem. Táhnou sem Pražané s vozy
a s nimi hojné šiky Plzeňáků, Ražimberských a mnoho dalšího zbrojného lidu. Mají mnoho kusů a jízdy. Bratři, hotovte se do zbraně! V Červákách se poprvé utkávají obě dvě strany kališníků. Průsumný oddíl sirotků je vytlačen panskými. Raněné i mrtvé je potřeba odklidit z boje. V drobných šarvátkách pěších vojáků jíždějí na průzkum bojiště i jezdci. Přesunutá hlídka panské jednoty provádí průzkum. A už přicházejí válečníci panské jednoty. Svou vozovou hradbu rozestavili na rovině severovýchodně od vesnice Hřiby, mimo dostřel houfnic polních obcí. Vedle Diviše Bořka z Miletínka velí jednotlivým kontingentům též Jan Černín z Vysoké a zvíkovský purkrabí Mikuláš Krchlebec, který přivedl z jižních Čech početný rožmberský oddíl. A zatímco většina oddílů se spořádaně řadí v nově vznikající vozové hradbě, jeden z oddílů nečekaně přímo schodu útočí proti sešikované vozové hradbě sirotků. Je to bezhlavý a Gnezdaru předem odsouzený útok. A zmatený bezhlavý útok oddílu pěchoty nakonec zachrání jezdci panské jednoty. Po krátké přestřelce nastává chvíle na vyjednávání. Ještě je možno zastavit bratrovražedný boj. Tak povídejte, zrádci, o čem chcete jednat? Chceme jednat o míru. Usilujeme o dohodu v Bazileji, o potvrzení našich společných požadavků o přijetí kompaktát. Bratří, buďte rozumní, přistupte na dohodu, nechte své meče v klidu a pojďme jednat. Dobře vám radím. Zrádče mrzký, táhni nám z očí, sice jako první náš meč okusíš. Chceme návrat nového města pražského pod kontrolu sirotčího svazu. Vraťte ukradené peníze, uveďte opět věrné bratry do města a srašme společně Plzeň na kolena. Jistě rozumný návrh. Určitě se na něm dohodneme. Ale pouze v případě, že bratři Táboři a sirotci se vzdají všech statků, které v průběhu válek nakradli. Co? Tak to tedy rozhodneme pěstmi. Jednání o příměří či smíru se nakonec ukázala neúspěšná. A tak nakonec stojí opravdu proti sobě. Kdysi přátelé a spolubojovníci, kteří se byli pro pravdu boží bok po boku, dnes nesmiřitelní protivníci. Kdo však zvítězí a na té straně je pravda? Boj do naprostého konce? A na
Na čí straně bude dnes stát příslovečná fortuna? A tak krátce před bitvou za dunění děl Tarasnic a Houfnic vojáci poklekají k poslední modlitbě. A tak kněz Prokop Holý naposledy vzývá své věrné, aby neustupovali a dál do konce svých dní hájili slovo Boží. A zatímco sirotci a táborité ve vozové hradbě vyčkávají, vojska panské jednoty vyrážejí k útoku. Proti dobře opevněné vozové hradbě nemá šanci na úspěch. To vědí jedni i druzí. A tak panská jednota náhle ustupuje. Vítězíme, tak to známe, táboři i sirotci náhle propadají vítězné euforii. A té propadají nakonec i jejich střízlivější velitelé. Nepřítel se chystá na závěrečný ústup a v tuto chvíli je jeho vojsko nejzranitelnější. Kdo si proto dává příkaz rozpojit vozy a sirotci se s jásotem vyhrnou z hradby proti nepříteli, aby definitivně ukončili jeho bití. Jenomže v tuto chvíli přichází na řadu válečná lest. Ze svého úkrytu vyráží jezdecký oddíl bývalých plišníků dnes ve službách panské jednoty a odřezává si rotům cestu zpět do vlastního bezpečí vozové hradby.
se mi jich vrátí. Hradba už nejde znovu spojit a v tu chvíli vyráží do kopce ostatní panští. Je díle několika příštích zmatených minut, kdy se dostanou do vozové hradby a změní boj pouhé zabíjení. Na táboře jsi nebyl? No, jen aby. Zle se vám povede. Všechny vás necháme spálit. Pan Menhardt zakázal. A tento velký oheň a kouř má symbolizovat, že po bitvě, ve které padlo na 1300 kališníků, zajali a vlákali pod slibem další služby do stov v okolních vesnicích Vítice a Hřiby a zde všech 700 nejzuřivějších sirotků nechal Mikuláš Krtovec upálit. Přijde to vám přes rok zase! Naschledanou!